Nacházíme se před kostelem Českobratrské církve evangelické v Novém Bydžově. Od roku 1948 se zde konají evangelické bohoslužby nepřetržitě každou neděli. Do roku 1939 tato budova jako synagoga sloužila pro bohoslužebné účely židovské. V roce 2008 jsme přikročili opravy alespoň čelní stěny fasády. Zbývající část chceme opravit v letošním roce. Máme sehnanou firmu, která nám spočetla náklad na 480 tisíc. Jednu čtvrtinu jsme získali z dotace od města Nový Bydžov. Byli bychom rádi, kdybychom ještě nějaké finance sehnali, neboť bychom museli použít úvěru a tak se na několik let zadlužit. Což bychom byli velmi neradi, protože chtěli bychom v budoucnu ještě pokračovat i v nějakých vnitřních úpravách. Jedná se především o opravu varhan, opravu topení, abychom zde mohli konat různé akce pro veřejnost i v zimním období. Dobrý den, ráda bych vás pozvala na krátkou procházku kolem synagogy. Zde vidíte, jak fasáda je potřeba opravit, opadává a není zrovna v pěkném stavu. Můžeme si i všimnout, že umělci nám chtěli trochu pomoci, ale my si myslíme, že s vaší pomocí by to šlo lépe.